Dobrý večer, vážení přátelé ze Studia Beta. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je vám již známý Zdeněk Jitra a já si myslím, že ho není potřeba příliš představovat. Takže máme to samozřejmě po Skypeu a doufám, že bude dobré spojení. Zdenku, vítej, jsem rád, že si opět můžeme spolu popovídat. Zdravím tě, Vladimíre, zdravím Svobodné rádio a samozřejmě zdravím i všechny posluchače Svobodného rádia. I když dnes musím teda říci, že ono to moc veselý nebude, ale snažím se podat takové informace, které jsou relevantní a které posluchačům trošičku osvětlí tu celkovou situaci, nejenom tu, která se děje v České republice, ale která se děje vůbec v celé Evropě a řekněme v tom globálním světě. Přesně je to tak. A právě proto, že podáváš objektivní informace a ten svět není veselý, řekl bych, že je naopak velmi smutný a nejvíc na to trpějí lidé, protože jsou okrajování a omezování na svých lidských právech, svobodách. To znamená, že ta základní charta lidských práv a svobod je kusem hadru, stejně jako ústavy různých států, zákony a ta věrchuška, která je ovládaná v podstatě těmi globalisty a v mnoha zemích světa jsou tam výjimky, samozřejmě Ruská federace, Maďarsko, Polsko, ale v těch ostatních, tak ta přesně skáče, jak ten globalistický páníček píská. Takže Zdenku, jak to vypadá v Německu, protože vždycky to, co se zavedlo v Německu, tak s určitým malým zpožděním, víceméně delším nebo kratším, následovalo i tady v České republice. Tak na co se budeme muset připravit i tady u nás? Tak my se určitě budeme muset připravit na další ty takzvané pandemické vlny, protože minulý týden měla německá kancléřka Angela Merklová videokonferenci se zástupci policie tady ve Spolkové republice a tam samozřejmě se řešily problémy, protože policie má jeden zásadní problém a to ten, že ona jaksi nestíhá dohlížet na dodržování těch, řekněme, korona nařízení, které jsou v těch spolkových zemích různě vydávány. Hmm. A německá kancléřka přímo v této videokonferenci přímo prohlásila, že pokud se lidé nebudou chovat správně a nebudou vlastně dodržovat všechna pravidla, tak může dojít k třetí vlně. Samozřejmě k té třetí vlně dojde, já si nedělám iluze, že nebude ještě čtvrtá vlna a pátá vlna, ale tady ani ne tak kvůli koronaviru, jako spíše kvůli zprávě nebo jedné studii z USA, o který psala taky tuším minulý nebo předminulý týden německá NTV. To je studie nějakých amerických lékařských odborníků, kteří jasně natvrdo vlastně v té studii uvedli, že dlouhodobé nošení těch roušek vlastně povede nebo vede ke snižování imunity jako takový a dá se očekávat, že ve velmi brzký době, tedy na jaře, přijdou vlastně vlny onemocnění, ale vlny onemocnění takový, jako je rýma, kašel, nachlazení a takový ty lehčí, ale bude to hodně jako masivní. Takže ten výpadek těch nemocných lidí potom bude tady z toho důvodu. Samozřejmě na druhou stranu, jak jinak němečtí odborníci s vedením tady epidemiologa Drostena, to je člověk, který je na takový pozici jako v České republice
ten evoluční, já nevím co, ten Pfleger. Ano. Šílenec. Akorát mezi těma dvouma je rozdíl ten, že Drosten je zaplacený, podplacený darebák, který už má za sebou z minulých let tady docela velký skandály, co se týkalo vakcín, právě například proti prasečí a ptačí chřipce a takové věci, do toho nebudeme zabruslovat, kdežto Pfleger, on je v podstatě takovej dobrák, který tomu jenom prostě věří a tím, že dostal teďkon tu pozornost těch médií a všichni se na něj obracejí a je v tom poradním orgánu, tuším vlády, či co, tak ten samozřejmě je do toho úplně jako zažraný, jo, ale ne v tom jako špatným slova smyslu, ale prostě tenhle ten rozdíl tam mezi nimi je. Na rozdíl od Drozdena to dělá z přesvědčení a ne za peníze. Tak, přesně tak, proto já samozřejmě k panu Pflegerovi mám velký ty výtky, ale není tam žádná jako emotivní k němu nesnášenlivost nebo tak, protože právě z toho důvodu, jak si teďkon popsal. Takže minulý týden měla tedy Angela Merklová s těmi představiteli policie tuhletu konferenci, kde teda vyšlo najevo, že policie to nestíhá všechno kontrolovat. Nicméně ta třetí pandemická vlna, nedalo to na sebe dlouho čekat a dnes už se šíří německými médii zprávy, že samozřejmě opět na základě počtu infikovaných, ne nemocných, ale infikovaných, je potřeba a že se budou dělat teďkon takzvaný blitz lockdowny. Blitz je blesk, to znamená bleskový lockdowny. Rychlý, strašně rychlý. A já tady mám například zpravodajství z RTL, co jsem si vyhledal. A ty lockdowny nebo ty nařízení budou teďkon opravdu velice tvrdý. Mimochodem, já jenom připomenu, že proti těmhletěm lockdownům a nařízením drakonickým, které se vlastně zavádějí pouze na základě infikovaných nebo počtu infikovaných, tak se ostře ohradil šéf vlastně týhletý největší RTL televize Westjörg, který sám řekl, nebo který uvedl, že úmrtnost není tento rok nikterak vyšší než v Německu, tedy ano, nikterak vyšší než v předchozích letech, naopak je nižší a ty lockdowny a nařízení stejně se míjejí účinkem, protože podle těch čísel, která jsou oficiálně udávána, tak stejně i přes tato opatření ty počty nakažených tedy rostou. Já bych k tomu dodal, Zdenku, jestli dovolíš, krátkou vsuvku. I tady u nás sice říkají, že se letos na podzim zvedl počet úmrtí a přičítají to k tomu koronaviru, k tomu covidu, ale četl jsem také jednu informaci od lékařů, teda konkrétně jednoho lékaře, který uvedl, že s tím nesouhlasí, protože došlo k úmrtí lidí, kteří právě díky tomu lockdownu nebo uzamčení nebo domácímu vězení nešli a měli závažná onemocnění, nešli k lékaři, nedostalo se jim nutných operací, protože to bylo odkládané a oni umírali nikoliv na covid, ale na ta svá onemocnění neléčená, neoperovaná. Takže proto je ten větší nárůst tady v České republice. Ale ještě jednu poznámku k té vlně. On už to na své tiskové konferenci, která se dala najít na internetu, prohlásil Bill Gates, duchovní otec biologické války proti lidstvu, autor oné věty, že by lidstvo mělo snížit svůj počet na 1 miliardu, protože jsme přehlednění, tak on prohlásil,
že bude třetí vlna v období leden-březen 2021. A já jsem přesvědčen, tak jak si to říkal, že tam bude třetí vlna, že přijde, potom čtvrtá, pátá, šestá, já nevím, 154. A Evropa bude, mluvíme o Evropě teda především, tak bude uzamčená v domácím vězení rok, dva, tři, až si na to lidé zvyknou a naučí se, protože lidé si strašně rychle zvykají, jako všeobecně, že budou chodit do práce, budou si smět nakoupit jednou za 14 dní například a jinak budou sedět doma. Zruší se naprosto cestování. Nejdřív opatřeními zavřenými hranicemi, potom zrušením spalovacích motorů a elektromobilitou, takže si ty elektromobily bude moct koupit jenom ta nejvyšší společenská vrstva. A toto všechno je naplánované a dodržované tak, jak se to psalo ve Štrasburském memorandu, které jsem četl tady, ale jde to najít na našem archivu, s jedním jediným výsledkem. Vrátit svět, přinejmenším tedy aspoň Evropu, 200-250 let zpátky do nevolnictví. Tak to byla jenom moje poznámka k tomu, jak to vidím já. A teď pokračuji, prosím. Já jenom doplním, že tuším, že minulý rok se francouzská vláda zavázala k tomu, že do roku 2030, vlastně do 10 let, se zbaví úplně všech aut se spalovacími motory. A ono samozřejmě bez nějakých drastických ekonomických nebo zásahů ekonomických a zásahů řekněme sociálních a politických a policejních. To není možné. Takže teďkon bez ohledu na to, co si kdo myslí o koronaviru, jo, jako o takovém, tak jedno už je dneska jasný a evidentní. Ta situace, která kolem toho koronaviru je, nebo té pandemie lépe řečeno, je naprosto zneužitá v neprospěch všech lidí. A já chci jenom upozornit na to, že pokud si ještě dneska někdo myslí, že se to třeba i za ty 2-3 roky vrátí tam, kde to bylo před tou pandemií, tak ať na to zapomene. Přesně. To už se nikdy v životě nevrátí. A proč? K tomu my se dostaneme později, až se budeme s Vladimírem bavit o velkým restartu, o tom Great Reset, protože k tomu máme tady taky spoustu informací. Ale teďkon aktuálně teda k situaci v Německu. V Německu teda to je tak, znovu připomenu, že každá spolková země si ty svoje nařízení a ty svoje pravidla týkající se toho boje s tou pandemií určují sami nebo se dohodnou s kancléřkou Angelou Merklovou a zavedou se tedy po dohodě potom pro celou Spolkovou republiku společná pravidla. Už nyní spousta těch předsedů zemských vlád volá potom, aby po Vánocích se vlastně udělala konference nebo padla dohoda na tom, jak vlastně jaký nařízení zavést celoplošně. Ono je to složitý, protože samozřejmě ty čísla nakažených jsou v každé spolkové republice jiná a podle toho jejich semaforu některý jsou v zelených číslech, některý jsou v těch červených. Takže tam jsou samozřejmě, podle toho ty pravidla si tam dělají. A to je taky důvod, proč se někteří ti předsedové těch zemských vlád zdráhají k těmto společným pravidlům, nebo do dneška třeba zdráhali. Ale co je tedy aktuální? Aktuálně je situace tak, že po Sasku
taky Bádensko-Württembersko, Severní Porýní Vestfálsko a Šlesvisko-Holštajnsko zavádí tvrdá pravidla, nová tvrdá pravidla, a to částečně začínají už od příštího týdne, což je samozřejmě, tady jenom chci upozornit, což je samozřejmě obrovský psychologický efekt i na vůbec na lidi, protože proč? No, protože máme Vánoce. Jo, a tady už předtím bylo taky varování od lékařských odborníků, že tohle to může mít na určitý skupiny lidí obrovský negativní jako dopad. Psychický, ano. Psychologický. Ano, samozřejmě psychologický, protože tady se přesně, tady jsou velký obavy z toho, že tady potom naroste hodně razantně počet sebevražd. Ano. Ono všeobecně v Německu vždycky po novém roce je ta tendence toho zvýšeného počtu těch sebevražd, ale tentokrát to může být opravdu jako, já to řeknu lidově, masakr. Jo? Tak, co se týče Bádenska-Württemberska, tak od soboty je tady omezený vycházení nebo zákaz vycházení, a to prosím pěkně v celý spolkový zemi. Tam je to potom od 8 večera do 5 do rána, něco takového, jak bylo vlastně zavedený v České republice. Pouze, a to platí pro většinu vlastně těch spolkových jmenovaných zemí, tam od 23. do 27. vlastně jenom přes ty Vánoce, tak tam je to trošičku jako, není to tam tak jako drastický, je to volnější, ale potom 27. se to zase zpátky vrací zpátky vlastně na ty tvrdý nařízení. Samozřejmě jeden z největších takových lobbystů, nebo řekněme žadatelů o ty nejpřísnější pravidla, a dokonce nejhlasitější hlas, který žádá po úplném lockdownu, po úplném zákazu vycházení, po úplném prostě uzavření, je bavorský ministerský předseda Markus Söder, protože on je v týhletý, vlastně na politické úrovni je v otázce těch lockdownů a nařízení nejvíc slyšet, pořád je v novinách a pořád se o něm píše, a ten dokonce řekl, že je lepší všechno vypnout, než vlastně dělat tyhle ty opatření, které nejsou prostě úplný. Jo? A řekl jasně natvrdo, že kompletní uzamčení, kompletní lockdown je prostě správná cesta. Zeptám se tě, Zdenku, prosím tebe. Tady, že to koresponduje s Českou republikou, je naprosto jasné. Ano. Protože dneska jsem četl vyjádření Blatného, že pravděpodobně do Vánoc těch 14 dnů, že to nechají, ale pak, že se to budou se zase zpřísnit. Ano. A nevylučuje už i teď před Vánoci, že by zase zavřel restaurace a veškeré veřejné shromáždění a tak dále. Takže to koresponduje i s tím Německem. Ale ano. Zeptám se tě, stejně jako v České republice, i v Německu. Jestli pak tam jsou studie o tom, v České republice jsem to četl, že největší, řekl bych, ohniska nákazy koronavirem jsou pracoviště, kde se sdružuje hodně, hodně lidí pohromadě, především v těch fabrikách, a následně se to přenáší do rodin, tak se to šíří nejvíce. Já jsem čekal na základě této studie, která tady byla veřejně oznámená, jak se vyjádří naši vládní činitelé k zaměstnanosti. Kdyby chtěli udělat totální lockdown, tak musí
nechat lidi doma. Ano. A udělat výjimky jenom na obchodech s potravinami. Jestli pak něco podobného padlo taky v Německu, anebo jestli se tam to týká jenom soukromí lidí, aby byli zdeptaní co nejvíce, ale jako otroci do práce chodit musí, jinak bych cíplý hladem. Tak zatím do práce, tady v Berlíně, alespoň zatím do práce, všichni chodí. Co tady vlastně platilo a platí do dneška, je to, že vláda vyzvala firmy, které mají možnost nechat lidi doma, například na tom takzvaném home office, tak aby ty lidi nechali v těchto z těch případech doma, ale já můžu říct, že já chodím denně do práce, opravdu, a jako, že by těch lidí nějak ubylo na ty ulici, to rozhodně neubylo, jo? Nebo v těch špičkách, takže lidi do práce normálně samozřejmě chodí, jak říkáš ty, jak ti otroci. A teda tím nechci říct, že já jsem otrok, já mám svoji práci rád, prosím pěkně, takže takhle jsem to nemyslel, ale vůči tomu systému to tak můžeme samozřejmě říct. A tady je zajímavý to, co jsi říkal, že podle studií jako první ohniska, že jsou na pracovišti a druhý v rodinách, já tu poslední vlastně zveřejněnou statistiku, kterou jsem viděl nedávno, tak tam to bylo naopak. Tam bylo největší ohnisko v rodině a potom teprve pod tím až na pracovišti. Jo, takže ona taky Merkelová měla teďkon tiskovou konferenci, kde prohlásila, že občané nebo lidé, že by to mohly být taky poslední Vánoce, kdy vlastně slaví Vánoce se svými prarodiči. Hmm. Jo? To znamená, pokud nebudou dodržovat ty nařízení a pokud nebudou akceptovat ty lockdowny a tak dále a tak dále. Takže jako Merkelová, ta už si s tím opravdu nebere servítky, ta už to říká takhle úplně prostě na plnou pusu. A nejhorší na té celé situaci je prostě to neustálý strašení. Jo? To je prostě to nemá cenu ani o tom teď nějak moc diskutovat. Jinak to by si možná mohl říct ty, protože já tady mám o tom jenom dvě věty, ale ty si to četl někde, tuším, nebo si to získal ty informace na českých portálech. Bavorsko vyhlásilo stav katastrofy. Ano, ano. Ano. A teda podle těch informací, co mám tady před sebou já, tak do 5. ledna. Tam se to týká samozřejmě zákazu vycházení, zákazu konzumace alkoholu ve městech a samozřejmě potom zákazu toho vycházení v těch večerních hodinách, jak jsem říkal. To je to, co jsme tady měli také, jenomže ono to bude mít ještě pokračování a já jsem to četl i na našich serverech, že se o tom uvažuje a to je totální lockdown republik v Evropě, teda států ano, v Evropě. Ano, ten přijde rozhodně. A přesně tak, ale další věc, co si málo kdo uvědomuje, musíme si vzít všechny věci do souvislostí. Já už jsem hovořil o tom, že ty si říkáš, že někde ve Francii nebo kde to v roku 2030 konec spalovacích motorů. Ano. Ve Velké Británii roku 2025 jsem četl. Mm-hmm. Dokonce. Mm-hmm. A teďka jo, si vezměme, co je hlavní výrobní artikl evropských zemí? Automobilový průmysl. Mm. Útok na automobilový průmysl je útokem na ekonomiku Evropy. A vzpomeňte, co jsem říkal před 5 lety a průběžně to opakuji, že zásadní premisa nového světového řádu, jak zničit Evropu, je totální chudnutí. Když si vezměte statistická čísla, kolik lidí v Evropě, v evropských státech, pracuje v automobilovém průmyslu a tímto nařízením, tím greténismem, jo, a zpřísňování emisí a tak dále, tyhle ty zločinci proti lidskosti v podstatě uvrhnou do chudoby miliony lidí v Evropě.
To znamená, jestliže ti lidé nebudou moc chodit do práce, nebudou mít peníze, nebudou se peníze točit, spadnou ekonomiky, na to se naváže obchodní síť, podpořená těmi lockdowny, a máme tady naprosto jasný scénář, jakým způsobem zničit Evropu. A když do toho přidáme ty stovky tisíc migrantů, jak z Arábie, tak z Afriky, kteří sem přijíždějí s nataženýma rukama, že mají právo na všechno, co chto, tak tyto lidé budou ty peníze muset dostávat. A kde je státy vemou? No vemou je svým lidem. Takhle je naplánovaný konec Evropy. A ten koronavirus, Zdenku, jak si říká, že ho zneužili, oni ho nezneužili. On byl kvůli tomu vyroben a on byl kvůli tomu rozšířen do celého světa. Protože stačí jedno ohnisko. My víme, že se to stalo při těch sportovních hrách těch vojenských oddílů sportovních ve Wuhanu v listopadu loňského roku. A odtamtud se to šíří postupně jako každá. Ale na druhou stranu, já si stejně myslím, že je to podivné. Podívej se, daleko více virulentnější je Ebola. Hmm. A ta byla v Africe lokalizována a v podstatě vymizela. A ten koronavirus, ten COVID, zatím 19, dneska už máme další, a to znova opakuji, koronavirus na jaře byl naprosto jiný, než je teď. Teď se jedná o naprosto jiný koronavirus, který s tím jarním nemá vůbec nic společného. Z tohohle důvodu jsou všechny vakcíny, které se zatím tady testovaly a vyráběly na základě jarního koronaviru, tak jsou na tenhle ten koronavirus neúčinný. Podpořuje to i to, že nikdo, nemám informace o tom, že by na jaře onemocněli stejným koronavirem jeden člověk dvakrát. Ale protože to je jiný virus, tak těch případů je už povícero, že ty, co to prožili koronavirus, teda COVID na jaře, ho dostali teďka, protože to je jiný virus. Tak to byla moje vsuvka, Zdenku. Mm-hmm. Prosím vás pěkně jenom ještě jednu věc. Já jsem viděl velice zajímavou reportáž ve zprávách na Zat Eins a je to tak měsíc dozadu, kde přinesli zprávy z Číny, přímo z Wuhanu, natáčeli tam, a tam zaznělo v té reportáži, že ve Wuhanu, vlastně v tom jakože ohnisku, sice jako nějaký ty případy jsou, ale lidi už tam nenosejí roušky a opravdu tam nikdo na sobě roušky neměl. Mm. A v podstatě ten virus je jakože dobře vymícen. Jo? Takže tohle to mi přijde taky takový divný. No, že vlastně během 6 neděl nebo jak dlouho, oni dokázali ten virus tedy jako zlikvidovat a my se tady s tím potýkáme prostě měsíce nebo rok už, nebo jak dlouho to je. No, pomalu jo. Rok, ano. Jo, takže to je jenom taková zajímavost. Ale já se vrátím zpátky k těm nařízením novým tady do Německa, protože Berlín, vážení, to je opravdu, to je zajímavý a myslím, že si každý názor udělá sám, protože v Berlíně ještě před Vánocemi se mají zavřít nejenom ty malé obchody, obchůdky a tak dále, samozřejmě restaurace, to tady, to o tom se ani nemusíme bavit, ale tady se mají zavřít i veškerý nákupní centra, který mají mít otevřeno pouze obchody s potravinama. Nic jiného. Prosím pěkně, před Vánocema. Což je teda samozřejmě, a má to platit teda tady až do 10. ledna. Můžu garantovat, že 10. ledna to rozhodně neskončí. To prostě bude pokračovat dál, tak jak jsme říkali s Vladimírem na začátku. Takže ta prognóza do budoucna, vlastně ten nový rok, bude velice tvrdý. Bude tvrdý nejenom tady v Německu, ale bude tvrdý po celé Evropě. A po celém světě, Zdenku. No, po celém tom globálním světě. Ano. Jo. Já tady nebudu jmenovat ty další země, protože jich je hodně,
Ale já si myslím, že tohleto vlastně co se týče toho připravovaného nebo vlastně už schváleného lockdownu nebo těch schválených lockdownů a nařízení nových tady v Německu, že to stačí. Každý už si určitě obrázek udělal dál. A já k tomu mám ještě další jednu poznámku. To, že se na příští rok chystá něco velkého, tak už to tak naznačil i francouzský prezident Macron, který přinesl minulý pátek pro francouzský média rozhovor, jen se týkal jeho další kandidatury do prezidentských voleb v roce 2022. On v tom rozhovoru, tedy co se těch voleb týče, neřekl, že bude rozhodně kandidovat nebo nebude rozhodně kandidovat, ale co řekl, tak on tam řekl, že on bude v podstatě muset přijmout tak těžká nařízení a tak vlastně těžká rozhodnutí, která se setkají s obrovským odporem společnosti. A jako díky tomu v podstatě on tu kandidaturu nechce ani potvrzovat, ale jako ani vyvracet, ale spíš počítá s tím, podle toho, co teda lze z toho rozhovoru vyčíst, že mu to ta situace stejně ani nedovolí, protože ten odpor bude obrovský. A pokud už dneska Macron tvrdí, že příští rok bude muset vlastně udělat drastický rozhodnutí, tak si dokážeme představit, jaký ten příští rok celý bude. Určitě nebude veselý po ekonomické stránce. A tady se chci vrátit do roku 2018, kdy se ve Frankfurtu nad Mohanem sešlo 18 ekonomických špiček světových nositelů Nobelovy ceny za ekonomii a přinesl o tom tenkrát vlastně článek Focus německý. A oni už tenkrát řekli, že ta ekonomická situace je neúnosná a pozor, že v roce 2021 přijde obrovský ekonomický zemětřesení. Jo? Takže tenkrát se tomu spousta lidí smálo a i když to byl teda, řekněme, mainstreamový zdroj, tak lidi z toho měli strašnou prču. Myslím, že přijde velice brzo doba, kdy do smíchu už nikomu moc nebude. Já bych ještě vzpomněl na jednu věc, Zdenku, jestli dovolíš. Ano. Každý, jestli si vzpomínáme, jak jsme se my dva spolu bavili o tom na jaře, že zatímco byly na Velikonoce, to znamená po Vánocích největší křesťanské svátky, tak byly zavřeny kostely, tak v době Ramadánu byly mešity otevřeny a muslimáci si mohli dělat, co chtěli. Ano. Teď jsem se někde dočetl, že aby lidé zapomněli na Štědrý den díky koronaviru na ty půlnoční mše, na ano. Rybovky. Ano. Protože tam je vždycky hlava na hlavě, což je v rozporu s těmi covidovými představami. A já ano. Čekám, kdy náš pan ministr Blatný vyhlásí na Vánoce uzavření kostelů. Právě proto, aby se lidi nemohli sejít. A je to zase další z důvodů, jako ty jarní Velikonoce a přitom mešity na Ramadánu fungovaly, aby se potlačovalo křesťanství, nemyslím křesťanství jenom pouze věřících, protože na ty půlnoční chodili i v podstatě nevěřící. Tam to chodilo kvůli atmosféře, vánoční, kvůli nádherné hudbě a nikoliv kvůli tomu, že by věřili. Nicméně věřící tam chodili skoro pravidelně. A to je všechno Zdenku proto, aby se tady potlačilo evropanství, které ano. vyrostlo na 2000letých křesťanských tradicích. A takováto opatření se budou dělat i
teď a v budoucnu. A navíc, ano, co jsi říkal k tomu fóru, myslím, že to bylo v Davosu, nebo kde se to sešli, tak ano, ten ekonomický kolaps, který oni předpovídali, hovořil o tom velice často profesor Staněk, tak ten bude mít za dopad, že se nám v peněženkách udělá ne průvan, ale tornádo. Budeme se divit. To bude uragán. Ano. Já mám to štěstí, že já jsem zvyklý žít celý život za takovýto minimum a mě můžou dělat uragán, jak chtějí, a mně to je tak nějak jako jedno, řeknu, jo. Ale bohužel tady ten dopad bude obrovský na lidi, co mají rodiny s dětmi. Ano, ano, ano. Vlastně na ty stavební, řekněme, buňky vůbec společnosti, státu, země, a to je teda, to bude teda jako, řekněme, hodně drastický. Ale nedá se předpovídat zatím, kdy ten, řekněme, dopad obrovský bude. Já určitou představu o tom, co jsem si pročetl na stránkách Světového ekonomického fora, protože si od nich nechávám zasílat každý pátek newsletter, dočetl, tak já myslím, že to bude velice brzo. Ono samozřejmě, my se k tomu ještě za chvilku dostaneme, ten Great Reset, ten tak velký restart, ten v podstatě oni budou aplikovat během těch 3 nebo 4 měsíců, kdy bude vlastně to totální uzamčení, ten totální lockdown. Tam ještě samozřejmě velkou roli hraje taky to, jak konečně dopadnou prezidentské volby ve Spojených státech amerických, ale tam ty šance jsou nevyzpytatelný, nevypočitatelný, uvidíme. Každopádně počítáme-li s tím, že vyhraje ten Biden, nebo že ho budou inaugurovat do pozice prezidenta, tak tady zažijeme tu, já to řeknu slovy těch globalistů, tu čtvrtou průmyslovou revoluci. A já to řeknu ještě jinak. Jakmile se, jestli se ujme funkce prezidenta Biden, tak ten o ničem moc rozhodovat nebude. To všechno, co se bude dít, tak to bude vycházet od té Kamaly Harrisové. A já se obávám, že příští rok, jestli usedne Biden, jestli se Trump nepodaří mu prokázat, a budeme se o tom bavit, teď se budeme bavit o Great Resetu, tak se obávám, že se velmi, ale velmi zhorší geopolitická vojenská situace, která může vyústit až v globální konflikt. Tak ale ona, teď k tomu resetu. Ano, ano. Ona vůbec celkově ta bezpečnostní situace ve světě, co se týče těch válečných konfliktů, je teďkon velice, řekněme, vypjatá. Jo? Ono stačí se podívat, co se děje mezi Řeckem a Tureckem a vůbec. Takže tam těch činitelů je hodně a já z tohohle z toho mám teda obavy také. Ale dostaneme se teda teď k tomu Great Reset, k tomu velkému restartu, protože spousta posluchačů nebo spousta lidí se mě ptá, a co to vlastně je ten velký reset. Jo? Nikde se o tom, to je jak s těma globálníma paktama, s Dublinem 4, nikde se o tom nemluvilo, nepsalo, dokud jsme o tom nezačali mluvit my. A tak lidi nevědí, tak je to úplně jednoduchý. Velký restart, ten The Great Reset, není nic jiného, než přeměna ekonomického a nebo ekonomická a politická přeměna globálního světa. To znamená na té politické úrovni, my to můžeme nazvat jako korporátní socialismus nebo korporátní fašismus nebo bankokorporátní, to je jedno, jak si kdo usmyslí. Po té politické,
tak tam je to úplně jasný, to vyplyne z těch dalších zpráv, o čem se budeme bavit. Tam je to prostě naprosto jednotná politika a nejenom jednotná, ale centralizovaná. Centralizovaná nejenom Bruselem a Evropskou unií, ale centralizovaná ještě na vyšších místech a ty vyšší místa to není nikdo jiný než právě, řekněme, členové nebo představitelé toho ekonomického světového fóra. A bankéři především, hlavní bankéři. Ano. Ty v tom hrajou obrovskou roli, v podstatě zásadní. A to jsou ti, kteří vlastně dneska de facto ten svět ovládají, minimálně ten západní. To světový ekonomický fórum hraje vůbec globálně v těch změnách a přeměnách naprosto zásadní roli. A tady jenom trošičku připomenu posluchačům, nebo vysvětlím posluchačům, co to je. Vzniklo v roce 1987, kdy se vlastně přejmenovalo z nadace European Management Conference. Jo? V roce 80, která vznikla v roce 71. V roce 87 z toho vzniklo to Světový ekonomický fórum, kde se každý rok sjíždějí a potkávají představitelé z mezinárodního obchodu politici a samozřejmě bankéři a ekonomický, politický elity, prostě všichni ti, co určujou ty noty, jo, když to tak řeknu. A pozor, sjíždějí se tam i představitelé intelektuálních myšlenek. Ono to zní hezky, ale v podstatě to s intelektualitou nemá nic společného, spíš je to ne intelektuální, ale jak bych to řekl. Tom se sjíždějí největší debilizátoři a ovladatelé světa. Jo, to jsem chtěl říct, ale nenašel jsem ty správný slova, ty jsi to řekl správně. Každý rok se tedy tady na tomhle tom Světovém ekonomickém fóru sjíždějí tihleti lidé. Můžeme jako prvního budu jmenovat Klause Schwaba, který vlastně to je Němec, opět Němec, já to zdůrazním, Němec, Klaus Schwab, který to Světové ekonomické fórum vlastně založil. No a z politiků jezdí tam Merklová, jezdí tam třeba George Soros, jezdí tam například Prince Charles, jezdí tam Rothschildové, jezdí tam prostě všichni ti, o kterých my se tady ty roky bavíme. A můžu vás ujistit, že na kafíčko nebo na čaj o páté tam rozhodně nejezdí. Oni tam jezdí nejenom diskutovat, ale oni tam jezdí hlavně plánovat a prosazovat. Takže, protože už se objevily články zase od neofašistů z druhé strany, kteří se říkají liberálové, že tady začínáme šířit hoaxy, že je to všechno jenom intelektuální a že je to všechno jenom je to všechno jenom o diskuzi a že se tam vlastně nic zásadního neděje a nic se tam nerozhoduje. Takže prosím vás, tam se rozhodujou ty úplně nejzásadnější věci, které se týkají nás všech. A jenom dodám, tak, že tam Šereš prohlásil, že se musí zásadně postarat o to, aby všude, v Evropě byly vlády na stejné myšlenkové úrovni, ano. A že se musí udělat jakékoliv opatření, aby tomu tak bylo. Měl na mysli vlády především Polska a Maďarska, ale
taky i trochu České republiky a proto musel, já jsem přesvědčen, že musel Andrej Babiš se přihlásit a vstoupit do Aspen institutu a viděli jsme ty snahy, že to je všechno sereševina na ty barevné revoluce, ať už se jedná o Bělorusko, ať už se jedná o, té, o ty postsovětské republiky, Arménie, tam to proběhlo, teď Moldávie, tam dostala se serešovská prezidentka k moci. Na Slovensku, to je taky výsledek Sereše Čaputová. Jo? Takže oni budou dělat všechno proto, aby se vlády sjednotily v protievropském myšlení. A co to znamená pro Českou republiku? Já z toho mám veliký strach, že tady budou manipulované volby, aby se premiérem stal Pirát Bartoš. To je účel Serešova projevu v Davosu. Tak, co se týče Sereše, ten zásadně ovlivnil volby a hrál zásadní roli v tom volebním podvodu při prezidentských volbách v USA, k tomu se dostaneme. Oni už se neštítí opravdu ničeho a oni tím, že mají neomezenou finanční a vlastně řekněme i politickou moc. A mediální tak, hlavně. Ano, tak samozřejmě oni už se cítí úplně, já bych to přirovnal jak Hitler, když se cítil, že může dobít Rusko, jo? Tak takhle se cítí tyhle ty serešovci a tyhle ty. Nicméně, na čem stojí ten velký restart, nebo ten velký, ten great reset? O co tam jde? Ten velký restart stojí hlavně na transhumanismu, na inkluzi a na ekodiktatuře. Protože tam je, řekněme, nejvýznamnější ta ekodiktatura, protože to jsou ty věci, které zmínil Vladimír, co se týče vlastně likvidace toho automobilového průmyslu nebo těch spalovacích motorů, co se týče například uhelných elektráren, nahrazováním to těma větrníkama a tak dále. Ale pozor, tady ta ekodiktatura, ta nespočívá jenom v tomhletom vyvlastňování majetku lidem, ale ona spočívá i, řekněme, vlastně na téhle ekodiktatuře, oni můžou ty lidi úplně nezotročit, ale úplně je vysát, úplně je vycucat a zavést jim v podstatě naprostou totalitu. Protože dám příklad. Tak, jak to bylo za socialismu, když jste měli velký dům nebo velký byt a byli jste v něm například sami nebo v malém počtu, tak jste si museli vzít podnájemníka. Ale to byly 50. léta. Ano. Pak už ne. No, ale tohle se vrátí zpátky. To chtějí zavést, ano. Protože já jsem četl teďkon jeden článek, který mi právě přišel tím newsletterem a oni chtějí zakázat i vlastně stavět domy nebo budovy z těch materiálů, který se staví dneska a chtějí je nahradit nějakými ekomateriály, kde vlastně z nějakých jakože odpadů, je to tam složitě popsaný, ale prostě to bude něco tak nedostupného a tak drahého, že si to nikdo nebude moc dovolit. A kde ty lidi budou bydlet? Takže oni řeknou, zachráníte planetu, tak abyste k tomu dali taky svůj díl, tak vám tady dáme do jedné místnosti nájemníka. Protože postavit mu nový dům, to by bylo neekologický. To bychom museli udělat ze starých materiálů, ty jsou neekologický, tak my vám ho šoupneme domů. Jo? Může to být jeden takovýto příklad. Já ti uvedu další hmatatelný příklad. Ano. Běhá po internetu vyjádření
Ivana Bartoše, předsedy Pirátů, který tvrdil, že je nemravné, aby v Praze v bytě 2+1 bydleli pouze staří manželé sami. Je to přesně v intencích právě proto, že Piráti jsou řízeni v první řadě svým hlavním šéfem muslimem z Londýna, ale především, a to i finančně, Serešem. Takže on to prohlásil, ten Bartoš, a nejenom on, ale další Piráti to prohlašují a dělají opatření nebo navrhují opatření přesně v intencích toho velkého resetu. To znamená zničit lidi. Jestliže zamezíš lidem možnost samostatného bydlení, tak se začne snižovat ještě více evropská populace. Protože jestliže bude muset v jednom třípokojovém bytu, teďka se máme hypotetickou situaci, bydlet rodiče, děti s manželkou, manželem a vnuci, tak se tam prostě zkrátka pozabíjejí, tak to tam nepůjde fungovat. A ty lidi, a je ten trend už teď, nebudou chtít děti. A to je účel. Depopulace nejenom Evropy, ale světa. To je ten velký reset. To znamená, že jestliže teďka a v minulosti, v minulých 10 letech, ti mladí se většinou začali přiklánět k tomu žít single, protože neměli dostupné bydlení, tak teď, až se to přijme, tak to bydlení bude v podstatě v říši snů naprosto nedostupné. Já chci říct jednu ještě velice důležitou a zásadní věc, protože samozřejmě nás poslouchají i lidi, kteří si klepou na čelo, co to ten chytra zase plácá za nesmysly. Jo? To jako, já si nedělám nějaký iluze, že nás poslouchají jenom lidi, kteří jako, řekněme, vědí to, co víme my. Ale oni nás poslouchají, Zdenku, oni nás poslouchají lidi, kteří jsou za to placeni taky. Jo, tak hlavně teda pro ně. Já chci jenom říct, že všechno, čeho se má dosáhnout, tak už je popsáno, jasně dáno a českou vládou z roku 2015, tehdy Sobotkovou vládou, ano, schváleno a přijato a podepsáno. Ano. Agendě 2030 pro udržitelný rozvoj. Ano. Je tam úplně všechno. A k tomu bydlení, to tam je taky v tomhletom, řekněme, smyslu rozepsané. K energetice, k potravinářství a tak dále. Mimochodem, ten transhumanismus, ten hodně souvisí s přistěhovalectvím a s migrací, na to ten Schwab klade taky obrovský důraz. Oni chtějí samozřejmě otevřený naprosto hranice do košán s Afrikou. A agenda pro udržitelný rozvoj, ta agenda 2030, jasně říká v jednom bodě, že se musí srovnat do roku 2030 sociální situace, do které spadá i bydlení, na stejnou úroveň Afriky a Evropy. A oni ty cíle opravdu chtějí toho dosáhnout a samozřejmě teďkon budeme svědky toho, že oni drasticky za těmito cíly půjdou. Jo? Jenom vysvětli. Oni se nesnaží v té Africe vybudovat takové podmínky, aby se ta úroveň v Africe rovnala té evropské. Zdaleka ne vůbec. Oni udělají všechno proto, aby evropská úroveň spadla na tu úroveň africkou, aby se to vyrovnalo. A to je ta zrůdnost. Samozřejmě, protože kde by na to taky asi vzali. Přesně tak. Takže to je k tomu. A já ještě tady mám k tomu jednu věc a to přímo vyjádření toho Švába, který vlastně jasně deklaroval na konferenci v tom Davosu. Existují tři dimenze, tři priority při zavádění tohohle z toho velkého restartu. Prvním je učinit svět odolnějším, protože určitě budeme čelit dalším překvapením, možná s různými typy virů.
on už tady předpovídá, že budou další viry, stejně tak, jako to předpovídá Gates. Ano, ano. Jo? Za druhé, musíme udělat svět inkluzivnějším, a to jen proto, že jsme viděli nesnesitelnou úroveň lidí, kteří se cítí jako odstrčeni. To zase tady naráží na migranty, ano. Na Afriku a tak dále a tak dále. Takže inkluzivnějším, no to je to, o čem jsme se teď bavili. A nakonec musíme svět učinit zelenějším. Nakonec musíme dát veškerou naší energii do dekarbonizace, abychom se vyhnuli velké katastrofě, kterou vidíme, kde první známky vidíme už dnes. To znamená, to je ta ekodiktatura. Jo? Takže tohle to, o čem my se tady bavíme, to nejsou žádný nějaký nesmysly nebo výmysly. Nebo konspirace. To jsou konspirace. To jsou prostě věci, o kterých se na takovýchto schůzkách baví i sama Merkelová. Ano. Jo? Tak. Ano. A ještě na závěr dodám to, co nás tady klidně může čekat. Až už tady máme naplánováno i v České republice konec těžby uhlí, konec uhelných elektráren. Totéž se děje na západě Evropy, aspoň teda v Německu s jadernými elektrárnami. Brání se tomu Macron, protože ve Francii mají největší počet jaderných elektráren v Evropě a v podstatě jsou na nich závislí. Ale co se nedá vyloučit? Za prvé se stane elektřina tak drahou komoditou, tady už to začíná, že si lidé nebudou moci dovolit svítit a používat elektřinu tak jako dosud. A stane se to, co já si pamatuju od mýho dědy, když říkal, jak byla drahá elektřina, když mu poprvně zavedli do baráku. Že oni svítili pouze půl hodiny večer, než si šli lehnout, a rádio si pouštěl, protože elektrika byla drahá, jenom na zprávy a vybrané pořady, jinak to měl zasnuté. A raději, když si četli, tak si četli u petrolejky, protože tu elektriku z těch důchodů nemohli poplatit. Vážení, tohle to, co mi říká děda, se dělo v roce 25-24. A my o 100 let později se k tomu možná zásluhou těchto protilidových zrádců budeme vracet. Možná. No, a to nechceme strašit, my popisujeme faktické události. Ano, ano. Ono se samozřejmě, pozor, já tady ještě k tomu dodám, že tomuhle tomu velkému restartu zasadili docela dost velkou ránu Poláci a Maďaři, ano, když odmítli ten rozpočet, jo? Ano, ano. Protože to jim samozřejmě do toho nespadalo. Evropská unie v tom velkém resetu hraje naprosto zásadní a významnou roli. Nebo řekněme, já bych jenom dodal, abychom nezapomínali na malinké Slovinsko, které se taky přidalo k tomu vetu. Ano, ano. Tak, a je mi líto, že to neudělala i Česká republika. Ano, bohužel. A my se k tomu ještě dostaneme. Vážení přátelé, máme 20. hodinu, my si dáme přestávku. A už tady píšete na Zdenka Chytru dotazy, ve 4.9 budete moct i volat na telefonní číslo 731 720 756 do studia Beta. No a my si teď dáme 4 hodinky muziky, abychom se trošičku se Zdenkem odpočali. Zdenku, nevypínej se, ve 4.9 opět se těším na slyšenou. Já se také těším a nevypínám se. Dobře. Na slyšenou. A protože to zpívala Helenka Vondráčková o tom, že se nám už blíží ty Vánoce, i když já pochybuji, že budou bílé, tak máme po přestávce a já volám Zdenka Chytru, jestli se slyšíme. A Zdeněk Chytrá je u mikrofonu a zdravím Vladimíra a posluchače. To jsem rád, taky tě zdravím. A protože tady máme Zdenku hodně SMSek z dotazy, tak se hned dáme do nich. Dobrý večer, pane kapele, můžete uvést přesný název toho léku, který se koupit v Polsku? Ptá se Milan. Pane Milane, já ho mám někde zahrabaný v archivu mailů, takže já si ho nepamatuju, bohužel. Je mi líto. Takže to byla otázka na mě.
Zdravím, že je to zajímavé s koronavirem. Tady v Norsku se nikde nenosí rouška natož, aby se zavíraly obchody. Obchody se nezavírají, restaurace se nezavírají, roušky se nenosí. Prosím, toto je dnešní Norsko. Zvláštní, že? Píše Petr z Norska. Tak Ivan, ty Zdenku, co na to říkáš? A já, abych se přiznal, tak já teď nevím, jak na tom Norsko je s tím koronavirem, s tím covidem, takže co na to říkáš? Já bych se ti přiznal, tak já ani nevím teď, jak je na tom třeba takový Švédsko, o kterém se hodně mluvilo, protože tady úplně ty zprávy jaksi utichly a já si myslím, že ty severské země, že ty si to prostě dělají, tak říkajíc po svým. Jo? Co se týče Norska, tak ono Norsko je dlouhodobě politicky, řekněme, tomuhle tomu všemu, o čem my se tady bavíme, nakloněný. Ano. Nebo loajální. Tak a ten politický systém, který tam je zavedený, tak v podstatě koresponduje s těmi představami toho, co by mělo být tady. Nicméně, nebo mimo to ještě připomenu, že právě norský fondy, Norové mají obrovský finanční prostředky, že jo, v Evropě, takže norský fondy z těch plynou peníze na tyhle ty různý globalistický projekty, takže já si myslím, že Norové nemusí korunu řešit. Já bych jenom dodal k tomu Švédsku. Já jsem četl včera, že na 100 000 obyvatel je na tom Švédsko, které na jaře nedrželo žádné opatření, žádný lockdown, nic, takže je na tom velmi špatně, asi tak jako Česká republika, to znamená, že jsme na chvostu Evropy, ale dnes jsem četl, že ta smrtnost, to úmrtí, které oni přičítají tomu koronaviru, takže už nás pomalu na 100 000 obyvatel začínají některé státy předhánět. Takže takhle o tom Švédsku, že se s tím taky potýkají. Ale teď máme telefon, tak vemu telefon. Dobrý večer. Já vás taky zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bučky a zdravím taky Zdenka Titru do Berlína, takže Zdenku, ahoj. Ahoj Leoš, zdravím. A já bych chtěl jenom posluchačovi aj připomenout, jak se teď ptal na ten lék, tak je to ten isoprinosin. Isoprinosin je v Polsku, jak nám včera řekla jedna posluchačka na předpis, a oni jí nabídli ekvivalentní lék s jiným názvem, který je bez předpisu a má stejný účinek. A právě na ten lék se ptal posluchač. Takže isoprinosin to není. Tak to se teda omlouvám. A jednak já chci poděkovat Zdenkovi Chytrovi a vám, pane Vladimíre, za skvělé informace, protože ty informace, které jsou dnes vysílány na Svobodném rádiu, tak jsou velmi důležité a velmi zásadní. A já bych chtěl, jestli můžu poprosit tohleto. My tady teď budeme mít zítra v Brně mít tu demonstraci na tom Marinovském náměstí. A vím, že přijedou i dokonce z Prahy a dokonce by měl přijet i Pavel Matějka. Takže jestli poslouchá Pavel Matějka, bylo by dobré, jestli by mě to potvrdil, jestli teda přijede, jo? Protože já tam teda v případě budu. A já jinak bych chtěl opravdu ještě jednou vyzvat ty malí a střední podnikatelé, protože tady toto všechno, co nám tady dělá tady ta fašistická vláda a s peněstitutským premiérem Andrejem Babišem, takže to je vlastně útok vlastně de facto na ně a měli by opravdu se vykašlat na to a mít otevřený hospody na tu chvilku a měli být do těch ulic a využít toho, protože mají aj dost velkou podporu veřejnosti. Takže je potřeba, jak říkáte, pane Vladimíre, je potřeba, aby ty lidi v těch ulicích byli hodně vidět. Jo? A jinak jako ještě jednou děkuju za skvělý pořád a přeju všem posluchačům Svobodného rádia hezký večer a hezký nastávající víkend. Zdenku, tobě taky pochopitelně do Berlína a pane Vladimíre vám taky a těším se na vysokou účast zítra v Brně na tom Marinovském náměstí na té demonstraci. Tak jo. Dobře, díky. Díky, Hiláši. Taky, ahoj, čau, Zdeny. Ahoj. Mějte se. Tak.
Tak já teď vemu další telefonát, ale předtím vemu, že už to nevydržel posluchač, takže já teď vemu SMSku. Další, abych to sčítal, že toho je hodně. Tak dobrý den, na webu TNCZ zrovna čtu článek, musíme přitvrdit, konec bude po proočkování, myslí si Hamáček. Hamáček na briefingu řekl, že krizový štáb mimo jiné mluvil o přípravě masivního očkování obyvatelstva. Konec pandemie přijde, až se nám podaří lidi proočkovat. Do té doby ji musíme kontrolovat. Stále pracujeme s krizovými variantami, řekl Hamáček, píše informaci posluchač Jiří. A já jenom dodávám, že mám informace o tom, že nikdo z politiků i z vlády se do toho očkování nežene, protože ty informace, které my tady se Zdeňkem říkáme, o tom, že to, ten vakcína nebude příliš účinná na tenhle ten nový typ koronaviru, tak oni mají také. Ale tutlá se to. Zdeňku, co ty na to? Tak ono je to i v Čechách, i na Slovensku v podstatě stejný. Já jsem nezaznamenal tady v Německu, že by se na to politiku přímo někdo ptal. Ona k tomu ani není moc, si myslím, jako příležitost. Každopádně s těma vakcínama je to opravdu velice, je to, když už i novinky napíšou, že britský nějaký zdravotní ústav národní tam vlastně varuje lidi, který trpí nějakýma alergiema, že by mohli dostat epileptický záchvat a zemřít, ano. Jo, tak jako já říkám, že s tou vakcínou, je to každého rozhodnutí, já se rozhodně očkovat nedám. Já nenechám. Ne. I kdybych měl zůstat zavřený doma za mřížema, prostě ne. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Stište si prosím na počítači rádio, je to tam slyšet do vysílání. Jo, už jsem to slyšel, omlouvám se do toho. Tak, děkuji. Zdravím vás, panové, tady je Michal Střevíček. Já bych chtěl jenom ještě, já jsem strašně rád, že teda probíráte ten Great Reset, abych se k tomu chtěl ještě jenom přidat něco v krátkosti. Za prvé, že kdo si myslí, že to je konspirace, tak je hlupák, jo. To prostě je skutečnost. Je to uvedeno na těch jejich stránkách, všechno tam je. Já bych to přirovnal tady tím záběrem a vlastně tím, jak se k tomu elity a celebrity a politici tváří s eugenikou, což byla na začátku 20. století podobné zvěrstvo. Ano, ano. Druhá věc, k tomu Great Resetu, nebo k tomu ekonomickému fóru, byl tam loni i Donald Trump, který tam pronesl řeč a řekl tam, zaprvé tam dal výraz jako k víře a k Bohu, jak je to důležité, což samozřejmě naštvalo tady tyhle globalisty, protože ty jsou v podstatě antikristi, když to řeknu. Ale já, řekl tam jednu věc, já teď ocituju Trumpa, řekl alarmisté, jako myslí alarmisté ty, jsou ten udržitelný rozvoj a vlastně, že zachraňujeme planetu. Tak řekl, alarmisté chtějí jediné, absolutní moc a kontrolu nad každým aspektem našich životů. Nikdy nenecháme radikální socialisty zničit naši ekonomiku a naši zemi. To tam řekl a za dva dny řekl George Soros na tady to téma, že vlastně Trump je obrovské nebezpečí a že volby 2020 v Americe prezidentské ovlivní celý svět. Ovlivní osud světa, tak to řekl přímo Soros. Je to pravda, tak ano. To je jenom pro ty posluchači, kteří si myslí, že volby v Americe nás vůbec neovlivňují. Naopak, Trump jediný v podstatě stojí a drží prapor proti těm globalistům, proti tomu zvěrstvu, proti nové eugenice, která prostě tady teďka se chystá. A ještě bych chtěl jenom říct, že to o těch bytech a takhle, v těch 50. letech, to bylo s následkem války, byly zničené byty, proto to bylo za komunistů. Dneska lidi nebudou mít byty proto, protože vlastně na tom ekonomickém fóru se to tam píše na těch stránkách, že vlastně všechno bude sdíleno, i byty. Dokonce jsou tam takové utopické věci, jako že třeba byt bude sdílený několika rodinami a že když ta rodina půjde do práce, tak tam bude jiná rodina, třeba tam bude mít nějakou party nebo podobně. Prostě všechno bude sdílené, byty, automobily nebudou vlastně, budete si je půjčovat. Nebude nic v osobním vlastnictví, všechno bude půjčené.
souvisí to taky s kreditním systémem, který bude zaveden, který Evropská unie chce zavést. Je to samozřejmě tajné, nic si to neví, ale od roku 2025 má být zaveden kreditní systém, jako je v Číně. To znamená, že nad námi budou mít absolutní kontrol digitální, proto i digitalizace peněz vlastně. Jo? Že digitální vlastně, měna, ano. Jo? Že to všechno souvisí se vším. I to, že se vlastně omezují auta, protože se bude omezovat lidský pohyb. My budeme jenom sedět doma, čumět na filmy, jo? Občas si něco objednáme po internetu, proto se teďka obrovský rozvíjí logistika, kdo má peníze a je chytrý, investuje do logistiky a potom to prodá samozřejmě nějaké korporaci, tu svoji malou firmičku. Jo? Mm-hmm. Takže prostě, jak to říkal pan Chytra, svět už nikdy nebude jako předtím, to v žádném případě ne. A jenom pokud jsou lidi věřící, ať se modlí za Trumpa, ať prostě, ať aspoň něco, on sám bojuje proti v podstatě globalistům, a aspoň něco, ať prostě se udrží ještě normálně v tomhle světě, protože opravdu to, co na nás čekají tí, nebo na nás chystají tí miliardáři, kteří jsou tam vlastně, kteří to rozhodují o tom světě, a to oni mají moc, takže to, co oni si tam neplkají jenom nesmysly, oni to skutečně chystají. Jo, je to tak, ale my to tady říkáme neustále, je to tak. Takže díky za telefonát, máte naprostou pravdu, ano, děkuju. Mějte se, nashledanou. Taky díky moc, nashled. Tak já nevím, jestli k tomu něco dodat. Jo, další to ekonomický fórum, ta schůzka by měla být někdy v druhé polovině ledna, což samozřejmě koresponduje krásně s tím lockdownem a s tím lestím. Takže tam se sejdou znova a ještě jednu věc, jenom nevím, jestli to posluchači někde na to narazili, ale Joe Biden se setkal s Gutierrezem, se šéfem OSN. OSN, ano, předseda OSN. A oni už tam hovořili přímo, protože OSN je jeden, OSN, Evropská unie, to jsou hlavní hráči vlastně v prosazení nebo v zavedení toho Great Reset, takže oni už se tam právě bavili o tom, jak i ty Spojené státy americké samozřejmě do toho zahrnout, protože v případě, že by ten Trump uhájil tu prezidentskou pozici, tak oni by ten velký restart nemohli udělat. Kanada, Evropská unie a Velká Británie, to by jim bylo k ničemu bez Ameriky. Přesně tak, právě proto ho musí odstranit. Ano. Každým způsobem. Tak a protože teď byl telefonát, tak já musím odmítnout další telefonát a vemu SMSku. Mm-hmm. Zdravím do studia. Pane Chytro, slyšel jste něco o nově vzniklých andělských hlídkách a co na ně říkáte? Myslíte si, že budou tyto hlídky úspěšné a politici půjdou příkladem a nechají se naočkovat? Nechal by se naočkovat vy? Je pravda, že v Anglii již zemřeli na očkování dva lidé? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše Hana z Jižních Čech. Paní Hana se neustále v každém pořadu každého hosta ptá na andělské hlídky. Já osobně považuji andělské hlídky za recesi a za snahu zviditelnění se, protože jinak to nemá vůbec žádný racionální smysl. Já si nedokážu představit, že by se ti politici s nějakými aktivisty vůbec bavili. To je můj názor a dívám se na ty andělské hlídky spíš skepticky. Tak a Zdenku, co ty? No, já se k andělským hlídkám vyjádřit bohužel nemůžu, protože sice mi lidi hodně posílali o tom příspěvky, ale já jsem, abych se přiznal pravdu, zatím to, ani jsem o tom nečetl, že já vůbec nevím, o co jde. Mám se jedná o to, že jsou skupina lidí, kteří budou chtít ty politiky, které propagujou očkování, tak aby se veřejně nechali naočkovat. Je to podle mého názoru naprostý nesmysl, protože i kdybych já byl politikem a nechtěl se naočkovat, tak abych si udělal jméno, tak se domluvím s těmi zdravotníky, aby mi tam šoupli injekci B12 vitamínu a budu říct, tak vidíte, já jsem se nechal vakcinovat proti koronaviru. Je to zkrátka, já to považuji za další pokus určitých lidí se zviditelnit. O nic jiného tady nejde, protože já se s těmi politiky znám hodně.
A ptal jsem se jich a oni si říkali, že kdyby takový lidi za ním přišli, tak s nima vyrazí dveře. Tak teď je mu telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Tady je Eva Ostrava. Já bych chtěla jenom říct název toho léku, který mi dal v Polsku v lékárně lékárník. Děkuju, děkuju moc. Ano, řekněte, prosím vás. Já si je to Neosine Forte. Neosin Forte. Neosine, Neosine, se... Neosine Forte. Takže pro ty, kteří se ptali, tak tady je ten lék, který má být ekvivalent toho inoprinosinu. Ano, má tam stejnou, jsme se dívali na to, má tam stejnou vlastně tu složku léčivou. No, ano, jako ano, ten, ano, ano. To, takže Neosine Forte. Děkujeme moc. O, nemáte zač. Nasledanou. Nasledanou. Tak další telefonát, dobrý večer. No, takže to je pořád, ten telefon nebyl vypnutý, tak já jdu na další SMSku. Dobrý večer všem, Milan Stědlicka. Pane Zdeňku, tvrdý lockdown, jak se to pak dotkne Ruska a Číny? Tvrdý lockdown jako u nás, nebo... Mm-hmm. Já teďko nevím přesně, jak je ta otázka myšlená. Já taky ne, jestli se ten tvrdý lockdown, protože pan Milan... Zřejmě myslí, že bude zavedený v Rusku, nebo já nevím, ale kdyby se ten tvrdý lockdown v Evropě podle mého zavedl, tak Rusko a Čína si pojede zásadně po svém, protože ona nemá s Evropskou unií ani Čína, ani Rusko nic společného a taky si nedělá stejnou politiku, ale jede si po svém. Já si myslím, že jich by se to nikterak fatálně nedotklo. Já si to myslím taky. Protože oni teda mají problémy taky, ale řeší si to podle svého. Naopak, já si myslím, že spíš by jim to pomohlo, aspoň teda Rusku, protože by stoupil neuvěřitelně odbyt například plynu, jo. No ano. Když by lidi zůstali doma, tak teďkon v zimě topí každej. A ono se to projevuje samozřejmě i na spotřebě energie. Tady o tom taky nějak mluvili, že ta spotřeba vlastně energií je mnohem vyšší, takže by to Rusku pomohlo ekonomicky, jasně, ano, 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 ano. Ano. Tak teď ten telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, já vás zdravím z Tišnova. A moc krát vám oběma pánům děkuju za to, co děláte pro nás, obyčejní lidi. Je to neskutečný. A moc si toho vážím a snažím se sdílet tyhle ty pořady a otevírat lidem oči, ale lidi jsou stále spící a jejich většina. Ano, je. Ale hlavně proč volám? Tam byl dotaz nějakého tazatele na ten výrobek, ten lékařský výrobek té polské výroby. Tak já osobně už mám doma třetí várku, protože máme známého, který nám to vozí a zásobuju teda zdravotní sestřičky, moje kamarádky. Protože ty se o to hodně zajímají. Děláte záslužnou činnost. Děkuju. Ten výrobek, já bych teda posluchačům chtěla sdělit, že ten výrobek se jmenuje Neosin Forte, je v tabletách, 30 tablet, a potom je ještě pro děti v sirupu. Je to silnější výrobek oproti ještě jednomu výrobku, ten mám taktéž doma, a ten se jmenuje Groprinosin, tak. A je také jak v tabletách, ale jenom ve 20 tabletách, ale i v sirupu. A ten je slabší, ten má tu účinnou dávku menší. Trošku slabší. A jinak je to teda bez receptu, nejsou s tím zatím žádný problémy. Takže... A jinak, jaká je četnost užívání? Já jsem si nastudovala, že ta 30-tabletová krabička... Ta silnější, vydrží, ano. Ta silnější vydrží v podstatě na 10 dnů jednomu člověku, aby mělo by mu to v podstatě úplně bez problému zabrat. Takže třikrát tři denně. Tablety denně. Tři tablety denně. Tak. Jinak z té polštiny se to dá hezky přeložit. Ano, ona jasný, ta polština není jako těžká pro Čecha, ale ještě máme i překladač, takže kdo chce, na internetu tento výrobek najde, v síti, mám pocit, Dr. Max. Oni to mají taky tuto
síť lékáren. No a jinak já bych měla jenom dotaz. Se vším souhlasím s tím pánem, co volal v tom před hovoru před tím o Deep Stateu. Já jsem věřící, mám 3 syny, vůbec mě není jedno, co naše děti všechno čeká v budoucnu. Modlím se poctivě každý večer za Trumpa a za všechny lidi dobré vůle. A můj dotaz je ten, jestli pan Chytra, který ho teda zdravím, je to stárník, já jsem ročník 79, takže já si ho nesmírně vážím. Už kvůli té autoškole, protože já jsem to vzdala, já už nejezdím nějakou dobu, ale jezdila jsem. Jezdila jsem, ale teď už na to moc nemám. Ani čas, protože mám malé batole a radši chodím na vycházky. No a ten můj dotaz, abych teda neprodlužovala, jestli by pan Chytra mohl lidem, co se o to trošku zajímáme, osvětlit, co v podstatě znamená nesara gesara. Já ještě toto nevím, jak uchopit, protože hodně se zajímám o to dění už půl roku. Takže nesara gesara zatím něco mám, ty informace, zatím nevím, jak si to poskládat a jak to pochytit, uchytit a tlumočit lidem dál. Vím, že by to měl být opak toho velkého resetu, neboli jako napříč, nebo proti, mělo by to jít proti tomu great resetu. Já se přiznám, já to slyším úplně poprvé. Já taky. Já jsem se s tím nesetkal, jo? Aha, já teda, možná jsi moc nadčasová, já jsem to poprvé zhlídla na jaře, to mě takový dokument, asi 10 dílů to má, Pád kabaly 2020 CZ titulky a to mě teda hodně otevřel oči, i co se týče současného papeže, takže já tak jako zpracovávám ty informace a nebylo to vůbec lehký téma. Ten dokument je potřeba zhlídnout opravdu celých 10 dílů, takže kdo se trošku zajímá o to, je tam teda všechno, od chemtrails, 5G, covid, očkování, úplně všechno ten dokument pojme. Je natočený začátkem tohoto roku a teď nevím, jestli paní z Nizozemí, ta dokumentaristka, to nevím přesně, jestli tu zemi říkám správně. Ale je tam všechno, včetně žlutých vest. Všechno, prostě všechno. Tak můžu vám, paní posluchačko, říct, že 10 dílů určitě nebudu mít čas sledovat. To jsou 2 hodiny, oni jsou ty díly takový jako krátký. To jsou 2 hodinky, 2 hodinky času. Ale posluchače, pokud by to zajímalo. Posluchači by si to mohli pustit, ano, máte pravdu. Tak Zdenku, prosím, tak, teď ty. Naschledanou. Mějte se moc hezky a děkuji vám a zdravím všechny lidi dobrý vůle a užijte si Vánoce bez toho všeho, co se kolem nás děje. Tak. A vám děkuji oběma ještě jednou, jste super chlapi. Děkuji. Jo, a držte se. Naschledanou. Tak Zdenku, já to neslyšel, to slyšel poprvně, no. Já to slyšel taky poprvně, já jsem, jak říkám, já jsem ten dokument začal sledovat, ale jenom asi první díl, pak jsem nějak neměl čas a pak jsem na to zapomněl, jo, takže pokud budu mít čas, tak se k tomu vrátím, no. Ale pro mě je důležitější pročíst a prostudovat celou tu knížku Great Reset, protože ta je teď hodně relevantní. Tak jdeme na další dotaz. Zdravím vás oba, Vráťa z Litomyšle. Můj dotaz. Co kdyby nějaká strana nebo hnutí vyzvalo lidi k nástupu protestní hromadné nemocenské v jeden den? Děkuji. Tak Zdenku? Tady už takovýhle nápady jako generální stávky a to už to tady bylo, ale my se tady točíme pořád kolem jednoho a toho zásadního problému. Většinu lidí do toho nepůjde. Přesně tak. Jo. Ano, ano. Jo, jako ono by to bylo pěkný, ale opravdu většina lidí do tohohle z toho nepůjde, protože prostě tak to je. Mně ty lidi, já se s nima bavím takhle s těma lidma občas, a mně ty lidi říkají, ale vy strašíte, že sice máme dobře, já jsem tady migranta v životě neviděl, samozřejmě, když je z malé vesnice někde v Českém kraji, no tak co by tam dělali, že jo? Stačí se zajet podívat do Kladna, nebo do Prahy. A mě nebo to, do Teplic. Nebo do Teplic, do Ústí. Mně to Zdenku připadá jako v tom vtipu, který říkal Steve McQueen ve skvělém filmu 7 statečných o tom chlapu, co padá z toho 100-patrového mrakodrapu, že ho občas slyšeli, jak když letí dolů podle těch otevřených okén a říká, zatím je to dobrý, zatím je to dobrý. Ano, ano. To je to, co oni tady říkají. Zatím je to dobrý. Já se, Vladimíre, setkávám bohužel velice často ještě dneska s názorama, že dik
já ještě peníze mám, dík se nic neděje, dík stát i pomáhá finančně, kompenzuje, tak o co jde, tohle skončí, zase se to vrátí do normálu. Nevrátí. To je typická většinová reakce, se kterou já se setkávám, a až ty lidi přijdou na to, že to opravdu už nikdy se nevrátí tak, jak to bylo, tak už bude pozdě. Přesně tak. Tady je jediná šance, a já to musím opakovat v každém pořadu, jediná šance je vystoupit z Evropské unie, vystoupit rozhodně z NATO, ano, a se státy Evropské unie a s ostatními státy, včetně Číny a Ruské federace, znova zavést obyčejné normální obchodní a lidské vztahy. Protože pokud toto neuděláme, pokud se toto nepodaří SPD, že to je jediná strana, která má šanci dostat se do parlamentu, tak pokud se to nepodaří, tak už se tady vůbec, ale vůbec nic nezmění a budou z nás otroci se vším, co k tomu patří. Definitivně. Tak další telefonát. Slyšíme se? Haló, slyšíme se? Ano, dobrý večer, tady František. Já musím reagovat na ta slova poslední. Použiju myšlenku Karla Sise, který říká, i prasata určena pro vykrm zažívají blahoby. Do té doby, než jdou na porážku, pak kvičí děsem a hrůzou. Zatím se máme dobře, máme blahobyt, ale ten končí. A to si nechtějí lidé uvědomit. Přesně tak. Ano, ano. Tak to je všechno, co jsem chtěl sdělit. Tak příjemný večer a dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Zdenku, vyjádří se, protože pán má pravdu. Je to krásný přirovnání a pán má naprostou pravdu, samozřejmě. A tohle to zase přijde. Já bych to přirovnal ještě k něčemu jinému. Já jsem včera, prosím pěkně, začal číst knížku, která se jmenuje Továrna na smrt, a tam stojí jedna věta. Židé, kteří šli do plynových komor, tak ještě i když byli v těch plynových komorách, tak někteří z nich stále nevěřili tomu, že jdou na smrt. Ano, ano. Jo? Je to pravda. Je to strašný. Je to opravdu strašný, ale ty lidi jsou některý prostě nepřesvědčí je nic. Je to mentalita lidská, přesně tak. Takže vemu další telefonát a potom vemu zase další SMSku, abych to vystřídal. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kopale, zdravím Šerka z Polabí, zdravím vás i pana Chytru. A chtěla bych se zeptat na jednu věc. Viděla jsem na Facebooku pana Chytry, nevím, jestli jste o tom dneska mluvili, protože mi to na chviličku vypadlo, jak Angela Merkelová tam něco měla říct, že to slova smyslu, že by lidi nemuseli vědět, co je prarodiče. Ano. Nevíte, jaký byl podtext, jako co si pod tím mám představit? Ona to řekla v té souvislosti, že lidi musí dodržovat ty koronanařízení a že se musí udělat přísnější opatření a že tam byla řeč i o Silvestru, já jsem na to zapomněl. Silvestr, prosím vás, v Německu nebude, protože většina zemí udělala právě zákaz vycházení i na Silvestra po 20. hodině, takže tenhle ten rok padá. A ona to myslela právě v té souvislosti, aby lidi jako dodržovali právě tyhle ty opatření. No ale Zdenku, já jsem to taky četl samozřejmě, tento vkaz, a já jsem to chápal mnohem hůře. Protože je známo, že ten koronavirus nejhůře ztrácejí staří lidé. Ano. A ona možná říkala, že ty lidé, pokud se to nebude dodržovat, ty prarodiče, by to taky do příštích Vánoc nemuseli přežít. Takhle jsem to chápal já, ale asi jsem se... Takhle jsem to chápal já. Ale já to udělám tak, že já se podívám na internetu po tom jejím rozhovoru, protože tam bylo víc věcí, které lidi zvedli ze židle,
a podle toho, jak bude dlouhej, tak já k tomu napíšu titulky, protože to hodně lidí zajímá. Jasně. Paní Šárko, stačí takovýhle vysvětlení? Určitě, určitě. Je to obojí, ať je to tak nebo tak, je to strašný, teda, protože jako zamazovat rodinám, aby se stýkali i ve vánoční čas, tak je to šílený. Je. A jenom se zeptám rychle, co na to Němce, pane Chytro? Jako nemají to už plný zuby tohle toho? Tak to záleží, oni jsou Němci v tomhle tom dost jako rozdělený, jo, ale já nedokážu říct teďkon přesně, víte, ty počty, jako kdo je pro a kdo je proti, protože ty čísla já je bohužel nemám. Ale rozumím, já to jenom tady podobnávám třeba s Čechama teďkon, že vidím, že se Husinčí začínají hodně bouřit, že Češi jsou asi teda mentálně asi trošku jiný než Němci, tady si myslím, že by to asi jen tak teda neprošlo. Nevím. Ale co vám můžu říct, proti čemu se Němci teďkon hodně bouřili a právě to psali taky média německý, proti tomu, že vlastně těm dětem se znova prodlužujou teďkon prázdniny a že zase budou muset být, jako s rodičima dlouhou dobu doma. A to, takže tohle jim vadí hodně. Dobře, no tak aspoň něco. Dobře, děkuji vám za odpověď, já jsem nevěděla, jak to mám právě přeložit, jak to mám pochopit, ale bude to smutný. Děkuji vám moc, mějte se hezky, obdivuji vás, co tady všechno děláte, jak jste šikovnej a prostě jak se tomu krásně orientujete. Pane Kapala, vám taky děkuji, že takhle zprostředkováváte. Mějte se hezky, naschledanou. Mějte se taky hezky, díky, naschle. Tak, dobrý večer, pánové, chtěl bych se zeptat pana Chytry, jestli neví něco o příčinách té zmíněné sebevražednosti v Německu. Myslel jsem si vždycky, že v tak vyspělém a sociálně zajištěném státě musí být minimální. Děkuji a zdraví Karel z Prahy. Tak pořád jsou to jenom lidi, jo. A když mají jinou mentalitu, tak jako pocity mají stejný, jako máme my. A já to jenom znovu trošku upřesním. Tady každoročně je trend takovej, že počet sebevražd je vždycky nejvyšší právě po novém roce. To ale neznamená, že by byl nějak radikálně jako nad normou vysoký. Jo, to je prostě zprůměrovaný. Tady jsme se bavili o tom, že se očekává tenhle ten rok právě díky tomu, že jsou v podstatě takhle strašně narušený Vánoce a, jak jsem teď řekl, Silvestr úplně odpadá. Takže tady někteří odborníci varují před tím, že ten počet sebevražd tento rok může právě v tom období silným hodně jako narůst. Jinak psychologé to vysvětlují tak, že období Vánoc je silně emociální. Ano. To znamená, že lidé, kteří jsou třeba osamělí, lidé, kteří se těsně předtím, třeba půl roku předtím rozešli, nebo ovdověli, takže ty emoce tam působí právě na Vánoce velice, velice mohutně a řekl bych, že negativně, říkají psychologové. Takže v každé zemi, prosím vás, na celém světě, tito lidé, kteří mají ty Vánoce smutné, abych to tak řekl lidově, tak často sahají právě k tomuhle tomu poslednímu řešení. Je to naprosto běžné, je to i u nás. A až se budu tady mít pana doktora Davida, tak pokud by byl čas, tak bych se ho na to zeptal. Tak, teď je mu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pan Kapala, slyšíme se vás z Plzně. A já bych měl jenom takový dotaz, skromný. Myslíte si, že jaksi uzavření hospod, když se začalo se tím, že se nesmí kouřit, Pane Vásové, prosím vás, velice rychle, protože tady... Rychle. Že se nesmí kouřit, teďka se zakázalo jezdit na hory, a teda nezakázalo, ale nesmí se tam navštěvovat hotely, aby se ty lidi tam stravovali, aby se tam, já nevím, ubytovali, takže... K čemu jezdit na hory? Takhle, prosím vás, řekněte mi, pane Vásové, co chcete říct. Rychle mi otázku, jestli máte, protože nám tady zvoní 3 telefony najednou. No tak, jestli se vám líbí to, že někdo může jezdit na hory,
věc nahoru, věc dolů, věc nahoru, věc dolů. Musím se tam ubytovat, musím tam s tou rodinou nějakou dobu bejt. A ne jenom věc nahoru a jasný, dolů. Jasný, jasný, co říkáš? Jasný, dobře. Tak Zdenku, co říkáš na to, že je zákaz ubytování na horách? Tak on není zákaz ubytování jenom na horách. Já se vrátím zpátky do Německa. Některé ty spolkové země právě, které tady vyhlásili ten opravdu nejtvrdší lockdown, tak ty mají samozřejmě i zakázaný ty ubytovávat lidi přes Vánoce, na Silvestra a tak dále, v hotelích vůbec všeobecně. Takže tohleto za prvý, to je likvidace podnikatelů. To je likvidace, to je prostě evidentní. Merkelovi nejde o nic jiného, než o to zlikvidovat ekonomiku kompletně. Ale to jde celé Evropě. Prosím? Že to jde, o to jde v celé Evropě. Ano, o to, no samozřejmě. Ale ona, když ji zlikviduje v Německu, tak ji zlikviduje v podstatě v celé Evropě. Ale potřebuje to kompletně. Jo, takže to je jedna věc. No a druhá věc, tady už začalo to sociální oddělování těch lidí. Protože aby ty lidi si odvykli se združovat, slučovat, bavit se mezi sebou a tak dále, aby se sami sobě, jak se lidově říká, odcizili. Ano, tečka. Přesně tak, jak říkáš, jak to říká Petr Hampl. Vznikla tady nová aristokracie, ty pracháči, a ty se oddělili od toho zbytku světa, od té dalších vrstev sociálních. A tito lidé, protože jsou prachatí, tak mají na těch horách a v těch rekreačních střediscích mají nakoupené nemovitosti. A ty tam samozřejmě jezdit mohou a můžou si tam bydlet, protože to je jejich. Takže to je zase jenom potvrzení slov Petra Hampla, o kterých píše v té poslední knize Cesta z nevolnictví. Takže asi tak bych to řekl, máš pravdu, je to snaha o likvidaci místních podnikatelů. Teď je mu další telefon, protože se nám tady ten telefon nezastaví. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady telefon Jarda ze severu. Já bych chtěl jenom říct, že pokud se bude omezovat ta elektrická energie, tak může taky dojít k tomu, že ve spousta domácnostech nepoteče pitná voda. To je pravda. Bude fungovat topení. A další věc, ono, máme se dobře, ale máme 2 biliony dluhu, to by všechno jsme stáli. Děkuju. A jenom, pane Jardo, ještě jednu věc, co jste říkal o té vodě. No, to je velmi dobrý poznámka. Podle lékařů, když přestane třeba v Praze nebo ve velkých městech 2 dny téci voda, tak se rozšíří infekce z fekálií, protože ty záchody pak budou... Pak bude problém, pak bude to bude ohromný problém, jo, protože to vznikají neskutečné epidemie z toho. Já bych chtěl jenom říct, že už možná je nejvyšší čas na občanskou neposlušnost. Já si to myslím taky, ano. Takže, a mělo by to být po celém území republiky, ne v některých městech. Mělo ano. by to být po celé Evropě minimálně. Ano, tak. Díky moc. Děkuju, mějte se pěkně. Naschle, Zdenku, co by si k tomu řekl ty? Já jenom k té vodě, jo, když se tenkrát začaly tady dělat ta hysterie kolem toho, že se musí s vodou šetřit a teď ty splachovadla na záchodech, že jo, to malý tlačítko na vodu. Tak jaký to mělo důsledek? Mělo to důsledek ten, že se začaly zacpávat kanály, že se tam ty tuhý části začaly usazovat. No a tím pádem se voda stala méně kvalitní. Ano, za prvé. Například. A za druhý. Já jsem taky četl, že tím malým tlačítkem na těch WC, takže nejenom, že se snížila spotřeba vody, ale zvýšila se, protože ti lidé to, co by dřív nespláchli, nějakým, když tam hodí já nevím něco, tak ty to spláchnou, protože si říkají, tak ono to má málo vody, tak to spláchnu. Zjistilo se, že se opravdu spotřebuje víc vody. Tak je to tak. Vemu další telefonát, teda teďka SMS-ku. Je to otázka na tebe. Dobrý večer. Na parlamentních listech píší, že Evropská unie ustoupila Maďarsku a Polsku a Sereš zuří. Co vy tomu, pane Chytro, říkáte? Píše Jitka z východních Čech. Tak ono Evropské komisi moc nic jiného nezbylo. Protože oni potřebují mít nějaký ten rozpočet prostě uzavřený.
Oni si nemůžou dovolit být v nějaký rozpočtový nouzi nebo v něčem takovém. To prostě je nemyslitelný. Jo? Takže mě to neudivuje. A pokud Soros zuří, tak jedině dobře. Protože tam šlo o tu podmínku, že vlastně ty peníze, které by měly tuším ty státy dostávat jako od té Evropské unie, tak měly být snad nějak podmíněny dodržováním evropských hodnot. A co jsou evropské hodnoty dneska, tak o tom my víme všichni, co to obnáší. Jo, migrace, gender a různý takovýhle ideologický nesmysly a tak dále. Takže samozřejmě pro Soroše to znamená to, že jemu prostě v těchto státech pšenka nepokvete a celkově to pro něj znamená, že mu taky nepoteče z Evropské unie tolik peněz ze státních pokladen tak, jak si představoval. Ano, ano. Tady nám náš spolupracovník Ivan Votva píše, že ta polská alternativa k izopinosinu se jmenuje Neosin, takže si to pamatujte, jmenuje se to Neosin. Tak já teď mám telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady paní Irena. Vás paní zdraví, Irenko, na začátku vám musím říct jenom velice stručně, nebo vás budu muset... Říkám jenom stručně. Občanská neposlušnost je nutná jako voda, sůl, vzduch a jídlo. A je musíme to... už opravdu jít do boje. Občanská neposlušnost je nutná, nutná národe, nutná. Volme SPD a do ulic. Už je válka, Irena. Dobře, děkujeme, máte pravdu, je to nutné. Tak já bych chtěl paní Irenku taky moc pozdravit. Tak. Je to tady strašně moc a my to nestihneme, proto jsem říkal, aby byli struční lidé. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapala, i hosta. No to je síla, vše, co říkáte. Ano, v 50. letech my jsme museli nechat část domu lidem, než jim postavili byt v Činžáku. Tolik konstatování. Já to znám také, ano, z vlastní zkušenosti. Teď z jiného soudku. Mám dotaz, jak bude reagovat bohatá, třeba Saudská Arábie, na to, že díky elektromobilitě ztratí nadvládu v oblasti ropy. Nemůže toto hrát roli? Díky Marie. No, zajímavý dotaz a Zdenku, co ty na to říkáš? Tak Saudská Arábie, ona počítá, že ten blahobyt pramenící z ropy jednou dojde, protože oni vědí moc dobře, že ty zásoby ropy nejsou nekonečný. Takže oni právě proto staví ty obrovský, nebo ty megaluxusní letoviska, Dubaj a tak dále, právě z toho důvodu, že oni se ekonomicky přetransformují na vysloveně turistickou oázu. Jo? Velice bohatých lidí. Ano, velice bohatých lidí. Takže to já vím přímo, prosím pěkně, od Arabu. Jo? Mm-hmm. Takže oni si myslím, že si s tímhletím zas až tolik lámat hlavu nebudou. A hlavně oni mají, oni tím, že mají obrovské bohatství, tak oni nemají jenom tu ropu, oni skupují drahý kameny, diamanty, zlato, všechno možný. Takže oni opravdu si o tohleto nějakým takovým jako velkým způsobem starosti fakt nedělají. Nedělají. Poslední dotaz, spíše připomínka. Dobrý večer, pánové. Náš problém je, že jsme slušní. A to Židé byli taky, píše Pavel Hamous od Kladna. Tak co na to říkáš, Zinku? Tak já si nemyslím, že slušnost je problém. Já si myslím, že problém, větší problém je hlavně pohodlnost a jak se to řekne, taková jako apatičnost. Apatie, jo, ano, apatie. Ano, apatie, co se děje. Takhle, já jsem četl kdysi citát, a teďka nevím, kdo to řekl, a takže tam byl ten nějaký chytrý člověk, který řekl, velice často je slušnost považována za slabost těmi neslušnými. A je to pravda. Protože ta slušnost je považována těmi ostatními za slabost.
Podívejme se na migranty. Evropští lidé jsou slušní a nabídli v podstatě jim tady azyl. Jo? Mm-hmm. A čím se odvětšují Arabové, ti, kteří toto neznají, násilím, vraždami, stupňováním požadavků, protože tu evropskou slušnost považují za slabost. Tak je to učil Alá. Takže tak asi. Tak asi tak. Já jenom, jestli můžu poslední slovo říct ještě, tak my jsme posluchačům řekli, že budu mít tedy to vysílací studio, ano. Jak jsme se bavili, na což se moc těším, a jenom chci posluchačům říct, že ústředním tématem do těch dalších vysílání bude právě tenhle ten velký restart a globální politika, a samozřejmě k tomu připojím i tu agendu 2030 pro udržitelný rozvoj, protože ta se týká vnitřně, vnitropoliticky i nás tím, že jsme ji přijali. A my uděláme všichni, tedy u nás ve Svobodném rádiu i Zdeněk, všechno proto, aby se to všechno realizovalo. A my už tady jenom pro vás na závěr máme pro Zdeňka připravené veškeré kompletní vybavení nového studia. Bude to studio se vším všudy, tak jako je třeba studio Kladno nebo studio Beta, tedy i s interakcí, možností telefonování, možností skypového spojení. A Zdeněk by si měl příští týden, příští víkend pro to zajet a bude pracovat na tom, aby to studio co nejdříve rozjel. Takže to je, si myslím, ta zpráva, která by tady měla zaznít. Co myslíš? Já se na to samozřejmě velice těším a já už můžu teď říct jednu takovou pozitivní zprávu. Budou i hosté naživo ve studiu, který teda budu mít zařízený, a budou to velice, řekněme, vzácní hosté, pokud to tak mohu říct. Tam ještě musím ale to technicky a personálně i pořešit tak, aby samozřejmě to mohlo být, to pro posluchače bylo pohodlné poslouchat v českém jazyce, protože to budou hosté právě německy hovořící, ale to nějak vymyslím. A dělá se to, lecjaký. Zdeňku, dělá se to velice jednoduše. Ty položíš otázku hostu česky, opakuješ i německy, host odpoví, ty to přeložíš a tak dále. Je to, takhle se to běžně dělá. Tak jo. Já si to budu muset, Vladimíre, nacvičit, aby to bylo pro posluchače únosné. Jako příjemný na poslech. Ale já si myslím, že to nebude problém. Já myslím taky, že ne. Tak jo. Zdeňku, prosím tebe, já se příští týden moc těším. Taky. Už Martin je připraven ti vysvětlit, jak se vysílacím programem zachází. No a doufám, že co nevidět, začneš vysílat. Díky, že jsi na nás dneska udělal čas a přeju ti hlavně, aby tě nepřepadnul ten covid, protože je to něco strašného. Já vím. Vladimíre, moc krát ti děkuju za pozvání. Dnešní vysílání bylo velice příjemné, tak jako vždycky, a loučím se s tebou z Berlína a loučím se pro dnešek i s našimi posluchači. Já se loučím s tebou a s našimi posluchači zároveň taky. Přeji, aby se jim další dnešní večerní pořady líbily, a zítra se neuslyšíme, uslyšíme se až v neděli při pravidelných pořadech, to znamená čtení knížky o tom, jak ti naši známí kamarádi, němečtí občané, chudáci, jakým způsobem nakládali s českými nejenom obyvateli, ale i příslušníky ozbrojených sil. To je knížka Oty Holuba, Rovnice řešená s radou. No a bude následovat obvyklý pořad Válečníci, který tentokrát bude pojednávat o další bitvě Napoleona Bonaparteho. Takže já se s vámi taky loučím, Zdeňku přeji dobrou noc a vážení diváci, posluchači, vám přeji dobrou noc taky. Dobrou noc všem.